Proti ní. Jasně, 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 to je cool. A City Quest je, že máme i mapu City Questovou, jo, jo, jasně, už to vidím. A tady jsou různě ještě jakoby side questy, které vůbec nevidím, to je hustý. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. No a ještě podle mě jeden dungeon a máte level upy, koukám. Já mám teďka level. Okej. Okay. Ne, všichni máte level upy, super. Jo. A já si teda mrknu, co máme tady novýho, co dělá tohle. Jakože můžu jeden consumed item si znova použít, rozumím. OK. Bejku, jsi tady? Ještě? Nevím, jestli možná... Jo. Ta Hornhelm umí to, že když půjdeš 4 a víc hexů, když se to dá právě dobře koupit, když tak potom s těma bodkama, tak máš plus 1 k útoku na další jako run. Teda na další útok, tak promiň. Cloak of Pockets, ty vole, jsem si měl říct spíš tohle, ale tak to nevadí. Já jsem dostal další heal. To je dobře, to je super. Já mám zase krysu. Další. Boots of Speed. No, ještě nechá ta XP percent damage. Tak... Wow, to je cool. Boots of Speed normálně umí až revealnem karty, tak si upravit iniciativu o 10 nahoru nebo dolů. Jakože to můžete lehce měnit, to je super. Minor Mana Potion, to asi chci samozřejmě. Stun Powder je taky skvělý. To by bylo dobrý pro Bejka, tyva. Stun Powder. Mohl stunovat při bouchání. Takže já hodím si toto. Kolik jich můžu mít? Small items. Jenom jeden, jo. Shite. A kde se tady dají? Nevíte, kde se tady dají enchantovat kartičky? Já to teda na to nejspíš nemám peníze, jenom bych si chtěl to vyzkoušet, jako abych zjistil, jak to funguje. To jsem ještě neskoušel, takže nevím. Včas jsem tam viděl, že tam je jeden enchantment, co máme nově. Tak si říkám... Jestli to někde nejde... Piknout. Dobrá, přátelé, hele, já zmizím. Jasnačka. Dobrou noc, díky moc za hru, hele. Doufám, že tě to bavilo. Chápu, že jsi se trošku trápil s tím tankem. Dej, když tak potom vidět, jestli bys chtěl hrát i příští pondělí, bude hrát Rick, no. Když tak bychom mohli hrát s Rickem. Domluvíme se nějak, jo? Dobrou noc, hele, díky moc, mějte se, komunita, čau. To bych chtěl teda ještě zjistit, kde se to dá. Právě, no. Tak já toho neutratím a dneska to tady můžem uložit a můžem to nakoupit, že jo, teoreticky a počkat teda, kdo s náma bude jakoby další, jestli bude hrát Bake taky a Arik. Ale... Bojím se, že nevím, no. Ale vím, že se to tam ukázalo. Ukázalo se tam
plus one to enchantment. Je tam jeden point někde, ale... Jo, někde tam byl kde? One enchantment point. Ne, ten counter jsem nechtěl. Sorry. V templu to nejde? Ne, v templu to nejde. Není možné třeba, že to je nějaká jako další futura toho města, kterou nám to ukáže až později? Že to je možná vlastně... Já bych to jako... Mě by dával smysl, kdyby je to tady, to je to tady, kostela, u toho kostela, ne? Chizro spíše, děkuju moc, tohle je dobrá rada. Nemáte z questu otevřenou Enchantress, dole se vám pak objeví pátá ikonka. Jsem si to říkal, že to bude navázaný na něco takového. Aha. Jasně, takže no, zatím jo, nemáme... Abych to v těch ikonkách, co jsou ve městě, no? Jasně, takže zatím prostě jako teoreticky šetřit, no. Já se tady ještě podívám, jestli tady něco mám. Ten invisibility asi je lepší podle mě, než ty poušny. Do sebe rvát a já tady, co je, na hlavu mám, na body mám, na handy. Jakoby shield, nevím, to je úplná pičovina podle mě. Tohle je dost dobrý, tyjo. Ten piercing bow by mi vlastně mohl helpnout. Chybí mi jeden gold. Tak zase příští pondělí, takže Bull s tím počítá. Beru to. A Bull si díky za host. Vítejte tady všichni. Doufám, že se vám to líbilo. A doufám, že jste pochopili pravidla. A že jsme i vás stejně jako Bejka nalákali. Bull si díky mockrát. A bylo to super. Mám radost, že tě to bá. Je to takový jako fakt, no, občas je to šílený na hlavu. Ale je to na jeden útok za hru, karta se pak pálí. Ano, karta se pak pálí a představ si, že to může být hrozně silný. Já ti řeknu proč, jo, Blacky Jacku. A sere mě, že mi chybí jeden fucking gold, já nevím, jestli něco neprodat. Ale... Protože já mám různý AOEčka, takže třeba já nevím, hodím třeba, já nevím, třeba to nejste největší, obviously, tohle AOEčko, jo? A je to útok 2. Pak můžu k tomu většinou, vždycky co dělám je, že přidávám tohle, to je, že díky tomu mám na všechny ty hody mám výhodu. Pak k tomu většinou hodím tohle, to je, že to není útok 2, ale 3. A ještě bych to mohl skombit s tím. A to by znamenalo, že jestli tam někdo má shield, tak na něj na ten shield úplně jakoby z vysoka seru. To by mohlo být cool, podle mě. Ale... Co bych prodal? Já teď nevím, já teda si nic nechci prodávat, já holty to nechám. Co vy kluci, jak to máte vy, co jste nakoupili, co děláte, nebo já jak to máte? Já pravděj na tu ladr zbrojí, protože tam nevidím... Jakou zbrojí? Já nevím, dal se, koženou. Ta je dobrá. Ta hide a ladr, protože tam není tam ten downside oproti té hide. A já mám těch 23 goldů, takže... Na spellweave jedině look prey, takže nejsem debil, super, to mám radost, díky Chizroši. Promiň, že tě... Pojde. A já zatím, jak se víc a víc specializuju na toho healera, tak vlastně ani nepotřebuji nic na ten útok. Bacha, jenom, že ten leather armor je docela na hovno v tom, je strašně štve. Já jsem si to celou dobu, když jsme to hráli jako reálnou deskovku, tak jsem to hrál blbě, jsem zjistil. Ale leather armor prostě, já jsem si myslel, že ty si sám můžeš říkat, kdy chceš disentvedič. Je to na první dva útoky. Je to na první dva útoky, no. Goldy si nemůžeme půjčovat, jde to tam zakliknout Blacky Jacku, ale my jsme s vámi chtěli, ať je to takový jako trošičku, ať se trošičku pochcáváš během toho, že vlastně jako umění podle mě té hry je to dát ten dungeon, ale ideálně s co nejlepšíma jako věcma pro sebe, ale zároveň aby všichni fungovali a nikdo neumřel a ideálně všichni ostatní splnili taky jako svoje vlastní interní questy podle mě. A tak to většinou hraju já, protože jsem prostě sráč. A tu síť nepotřebuju, protože to už mám v kitu. Takže... Tam je škoda, že to je single attack. Ale já nepotřebuji ani bow, protože neutočím tak často. Na rozdíl od tebe. Já mám víc ranged healy než damage, teď už. Jo, že nejdeš teda ty rangedka, protože tam je fakt jakoby dobrý to Eagle Eye Goggles, ty jsou fakt jako cool. Já mám na hlavě, no vlastně ne, nemám. Já mám Iron Helmetu. Vítej, Lojzeku. Vítej. Jako tady v chatu. Redukovat krát dva modifikátory je dost dobrý. To je vždycky, jo? To je vždycky. To mělo být Bake na sobě. Má to Bake? To musíme pak doporučit, ať se to vezme.
Vex si kupoval, co si kupoval? Jo, mají. Má Iron Helmet, Hide Armor, Shield a boty. Teďka tak, si nakoukal, koukal, nevyšel. Takže jde prostě jako full tank build, super, super. Okay. Já si možná koupím ten Cloak of Pockets, abych měl víc itemů. To je docela cool. No, já, mě mrzí, že jsem si to nekoupil asi já. Že tyjo, to je fakt hustý, dva navíc. Jakože elixír, no, že bys mohl mít. Ale já už mám ten invisibility plášť a mám pocit, že on mě občas může, jak jsem taky squishy, tak mi to občas může zachránit život, no, takže si asi radši nechám. Ale jo, teda vím, do čeho jdu do toho luku, no. A jsem rád, že jsem to jako odhadl Chizroši. Jako já si koupím armor, prostě. Já jsem dostal třeba jenom jeden útok celý ten dungeon, takže to asi mi okay. Bude hodit. Okay. Jsem smutný z toho, co jste říkali, kdybych věděl, že toto je nejdeskovka, tak se na ten amulet z vysoka vykašlu. Teď nechápu, jak to myslíš, Czech Phantom, jaký amulet? Jo, amulet jako hru. Jo, jasně. Je to fakt nejdeskovka. Když se podíváš na, nevím, co to je za žebříček, takový ten nejvíc uznávaný. Prostě jo, tak tam je první prostě, jako no. Tomáši, moc krát děkuju, stejně jako Minsk Abu za 121 bitů tady. Zajímavá hra, škoda, že není stylizovaná do Warhammeru. Hele, ono to má svůj lore. Jestli se nepletu, tak možná jsou i kolem toho nějaký jako doprovodná literatura. Pamatuju si, a to jsem tady se snažil najít, ale že tady to bohužel není. Ale vím, že i když to máte reálně, tak vytáhnete tu kartičku, to pak můžu třeba ukázat příště, až budeme hrát příští pondělí. A tam je vždycky popisek krátkej, tý vaší rasy a zároveň toho vašeho povolání. Takže jako malej lore drop vám to dá vlastně, no. Než prostě jakoby vyjdete do toho světa. Ale že by to bylo nějak jako extra, jsme říkali s kamarádama právě, kluci, já nevím, jak to máte vy, ale že nás mrzí, že jo, že se k tomu třeba nedá někde dokoupit nějaká easy knížtička, nebo že třeba není něco v tom, že je tam tolik názvů, tolik ras, tolik jako vymyšlených věcí, které jako nevím, co jsou, že cítím, že zatím mnohem víc lore, než ta hra mi nabízí, a mě to vlastně spíš štve. Možná to má, ale jenom jako ukázat ten dojem, aby měli ten prostor to jako dovymyslet, dotvořit. Jo, možná, to je pravda, no. To je pravda, no. Teoreticky, jo, no. Jo, protože i Frosthaven má být taky vlastně z tohoto světa, že jo, jenom prostě... Fakt? To má být to samý, jo? Aspoň co jsem já pochopil, tak by to mělo být jako největší část toho kontinentu, nebo toho světa, nebo prostě... Okay. Já nevím, teoreticky ty mapy se nemají dávat dohromady nějak, jako že by byly prodloužená doleva. To netuším. Myslím, že něco takového jsem taky slyšel, ale nevím, jestli jsem to problém nebo ne. Okay. Má co moc krát děkuji za follow, samozřejmě pokud byste chtěli dát follow tady megakorporaci, kde se profesionálně prokrastinuje, kde nic neděláme, děláme všechno ne na půl, ale na čtvrt a flákáme se občas s bejkem, občas bez bejka, tak samozřejmě budu rád, má co vy moc krát děkuju. No a já, i když je vás tady hodně od bejka, tak hádám, že hodně vás od bejka bude stejně spící. A já mám pocit, že už je docela pozdě, no, takže to tady zabalím. Já tady když tak jenom streamuju každý pondělí. Tady jsou různý level upy, by the way. Není jenom tenhle ten jeden, ale je tady asi 6 různých z různých RPGček, protože ty mám nejraději, ty se točí při follow Elrat, mockrát Elrat, jo, říkám to dobře. Díky moc za follow. Já jsem tady vždycky každý pondělí od 5 do 9, do 12, potom jsem tady každou středu. A to je taková takzvaná ranní šichta, to je od 10 do 5 a potom jsem tady každý čtvrtek. A to tady hrajeme s Francem teďkon Baldery, 1.5. Takže vás tady moc rád uvidím. Dakodav, díky moc krát za follow. Tyjo, vy jste ustý. Takže nespíte. Valer.cz follow, Silvice follow. OK, cool, vás docela dost. Jste se tu nesmí... ty follow alerty, víš? Jo. A hlavně se tu nesmí pracovat. Jak píše Rix, protože když se tady pracuje, tak já tady dostávám čočku, čete. Platíte pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. A dostávám 5 minut ve hře, kterou nemám rád, prosím pěkně. Takže tak, Vejlere, díky moc krát, do Silvajsi, Chizrosi, Alistokrate, moc krát vám všem děkuju za follow. Tu se jen dělá taková ta ošklivá věc na R, no, ok. Přemýšlím, že když teda vypadá to, že nejste. Nejste úplně mrtvý. Ale zítra jdeme do práce, neboj. Žá, kucí. No prdele, jo, dvakrát, takže teď už zase třikrát, šajt. Takže to je 29, 30 krát 5 minut Darkest Dungeon. OK, vy jste skvělý, ty vole, fakt paráda.
Co vy na to říkáte? Dobrý, bavilo vás to? Sedli jsme to moc, nebo... Jo? Paráda. Ten první takže nás hodně ukolébal, ten první run, jako ta první místo, že to tak moc easy, že jsem si říkal, jo, tak já si nahrávu si ty XPčka, že jo, spálím si ty karty. Ale dělám dobrou. Takže pokročím, když nespíme, právě nad tím přemýšlím, no, a přemýšlím, kolik vás tady ještě je spících, nespících. A mně právě totiž přišlo, já jsem totiž nedal takovej damage, ale vlastně každému, když já dám třeba damage za 3, tak ono to vizuálně nevypadá, že dám hodně, ale vlastně jako jim fakt uberu a vy je pak vždycky jako dokrájíte. Takže tím jsme podle mě, protože já většinou začínám jakoby damage burstem, tak většinou jakoby hraju tu sorcererku. Takže mám pocit, že to bylo vlastně to, co bylo že nám to najednou připadalo, že to je easy vlastně. No. Takže... Ono jakoby v začátku nepaly ty karty. No a ten první run, tak ty zhodil alečko, já jsem tam hodil alečko, ale tím jsem si spál hnedka dvě karty. Jo. A já mám vlastně to, že si ty pálení můžu zase